Palackého most. Ten, po kterém jako po prvním z pražských mostů vedla linka tehdy ještě koněspřežné tramvaje. To naznačuje, že se jedná o jeden ze starších pražských mostů. Z dodnes stojících je čtvrtý nejstarší a když nepočítáme železniční mosty, tak je dokonce druhý nejstarší. Vznikl v roce 1878 pro zpřístupnění rychle se rozvíjejícího Smíchova, který tenkrát ještě nebyl součástí Prahy. Do té doby se používal přívoz nebo ostatní pražské mosty. Ty už ale nevyhovovaly a tak se rozhodlo postavit tento most. Při jeho stavbě se také poprvé využilo kesonové založení pilířů dodané společností Ringhofer. Původně se mu říkalo Kamenný most z Prahy na Smíchov nebo Podskalský most. Následně byl pojmenován po Františku Palackém a toto jméno mu s výjimkou válečných let zůstalo dodnes. Most byl postaven z barevných kamenů v národních barvách. Bohužel působením času a exhalací tyto barvy zašly. A tato zašlá barevnost asi může za to, že most dneska vypadá hnusně. Vůbec nevím, jak třeba vystihnout tyto barvy. Výzdobu mostu také tvoří znaky měst, kterými Vltava a následně Labe protéká. Najdeme je na vrcholech oblouků. Další znaky jsou také umístěny na koncích mostu na Smíchovské straně. Na té Novoměstské jsou zabetonované. Stejně jako u ostatních mostů bychom v minulosti i na tomto našli mostní věže, na kterých se vybíralo mýto. Na každé z nich byla socha postav z české historie. Ty byly za války při náletech silně poničeny a dnes je můžete prohlédnout na Vyšehradě. Jak je vidět ze spodu, Palackého most byl jednou rozšířený. Původní šířka byla stejná jako oblouky a vše, co vyčuhuje, je právě to rozšíření. Stalo se tak v roce 1951 z tehdejších 7,7 metrů na dnešních 10,3 metrů. Jeho šíře byla kritizována od počátku a vlastně i dodnes. Je totiž velmi vytížen, a to jak automobilovou, tak i tramvajovou dopravou. Z pohledu počtu linek je to dokonce nejvytíženější most v Praze se 6 linkami. Další vytížené mosty se 4 linkami, tedy Štefánikův a Libeňský most, jsou ale o 10, respektive 8 metrů širší. Na Novoměstské straně je most rozšířen ještě víc, aby se sem vešla křižovatka a vozidlům se lépe najíždělo. Také tu máme čest jedním ze 3 superkřížů, které v Praze najdeme. To znamená, že tramvaje mohou jet z jakéhokoliv směru do jiného jakéhokoliv směru. Roli v automobilovém vytížení hraje i fakt, že nejbližší silniční most na jich odsud je Barrandovský most. A automobilově vytížen je Palackého most i na Smíchovské straně, konkrétně jeho podjezd, který je součást Malého Smíchovského okruhu. Jak vidíte, není to místo, které byste vyhledávali. Oba chodníky jsou úzké, ten vlevo z ničeho nic končí a navíc tu auta jezdí vysokou rychlostí. Tomu odpovídá i nulová údržba tohoto místa. Na most se dá po obou stranách dostat stejně ošklivými schody. Škoda, že nebyla využita jako chodník místní nevyužitá náplavka. To je totiž taková nijaká. Nepořádá se zde moc akcí, nejsou zde hospůdky a je tu hluk. A navíc je sem příšerný přístup. Oproti tomu novoměstská náplavka je udržovanější a oblíbenější. Jsou tam místa, kam člověk rád zajde. A to včetně těchto nevzhledných veřejných toalet. Ze spodu most vypadá nevzhledně, ale to asi většina pražských mostů, takže asi nemá cenu to víc rozebírat. Opět si ale všimněte barevného rozdílu jednotlivých částí mostů. Nápad jistě dobrý, ale výsledky nebyly dobré. Na mostě je kamenné zábradlí. To ovšem neplatí pro místo, kde je podjezd hořejšího nábřeží. Tam je ocelové. Dále jsou nad každým pilířem výklenky pro lampy. Pro hnusné šedivé pražské lampy. Pokud vím, tak se tím Palačák řadí k dálničním mostům a Štefánikovo mostu, které mají také tyto hnusné lampy. Ostatní mosty totiž disponují stylovějším typem osvětlení. A když se na ně podíváte zblízka, je to ještě horší. Někdo vymyslel, že se za ně dá tato dřevěná bariéra a někdo ji pochopil jako koš. Tak mě napadá, že kdyby tam byl koš, tak by to aspoň bylo užitečné, ale takhle je to k ničemu a zbytečně to kazí vzhled tomu mostu. Špatnou zprávou také je, že se jedná o nejjižnější tramvajový most přes Vltavu. To znamená, že už žádný tramvajový most hodnotit nebudeme. Ach jo. Celkově mám z toho pocit, že je Palackého most přetížen a nedokáže si s tím poradit. Proto je špinavej, ošklivej, posprejovanej a takovej nenápadnej. Možná je to tím, že slouží především dopravě a ne lidem a proto se ani o nějaký pěkný vzlet nesnaží. Nutno ale podotknout, že Praha by se bez něj neobešla a proto mu dávám 35%.